Čus, já jsem další videa a tentokrát tady máme další díl z Last Guardian a dneska budeme zase pokračovat. A jsem dost zvědavej, jak to dneska bude probíhat, vlastně co se dneska bude dít, protože minule jsme měli takový trošičku záhady a vlastně i takový to, jak se to tam nazval, prostě odhalení, že jo? Prostě co se vlastně stalo před tím, než jsme se setkali s Trikem a podobně, no ale jako jsem dost zvědavej, no. Triko, prosím tě, já bych se potřeboval dostat tamhle nahoru, jo? Tamhle nahoru, kámo, jo? Tamhle nahoru bych se potřeboval dostat, abych to mohl otevřít. Nicméně, pokud se vám samozřejmě videjko líbilo, můžete hodit like, budu moc za každý moc like a nebudu dneska dávat žádný konkrétní limit. Prostě, pokud se vám bude videjko líbit, tak můžete hodit like. Tak jo, Triko, nahoru. Jo, ale dneska mě možná i bude poslouchat. Tak ne. Nahoru, Triko. Já vím, že jsi tam teďko koukal, ale nahoru! Nahoru! Nahoru, Triko, prosím! No, ti tam koukáš! Já se tam potřebuji dostat, sakra, kdybyste tam jenom vyskočil na to, opřel se o to. Přesně to jsem měl na mysli. Ano, Triko, to jsem měl na mysli, krása. A co ten kluk zase dělá? Ježišmarja, kluku, ty jsi byl potrat, vážně. Dobrý, tak jo, pohoda. Tak jsme vevnitř a tady slezeme dolů po tom žebříčku. Pomaličku, polehoučku. A tam dole by doufám teda měla být nějaká páka, kterou bychom to mohli otevřít. Pokud ne, tak to bude docela špatný, hele, já si skočím. Pohoda, to bude rychlejší. Hele, je tady páka. Tak to otevřeme Trikovi a půjdeme rovnou dál. Doufám, že tady nebudou žádný vojáci. Nějaký doly. Aha. Dobře no. A k čemu, proč tady jsou doly, sakra? Co tady sakra těžili? Můžu jít tady tudy, ještě jenom si chci kouknout, jestli náhodou nemůžu jít někam sem ještě. Tady ne. Tady je nějaká cestička. Nejdej náhodou, ne, nejdej ukrytý jídlo. Hodněkrát se právě stává, že prostě to většinou je takhle ukrytý někde na tajném místě. Dobře, tak Triko, já jdu, čau, měj se. Jsem se podle mě neprocpeš. Neříkejte mi, že to bude zkoušet. Dobrý, máš štěstí. A počkej, tady já nemůžu dál, hej. Já myslím, že můžu. Hej, a jo, hej, nahoru můžu. Ne? Ty krás, hej, no tak točku nevím teda tím pádem. To je pro mě teďko teda tajemství. Měl bych jít tábo nahoru, ale já nevím, jak se tam sakra dostat. Počkat, nemůžu se tam dostat někudy jinudy. Trošku jako pochybu, hej, ta kamera je trošku jako retardovaná. Jo, to je zatím zavřený, aha. Hej, tak jak to uděláme, Triko? Jak to uděláme? Co s tím provedem? Jak se tam dostanu nahoru? Haló? To je štěrka tam? VTF, vidíš tu štěrku? What the fuck? To je mega. Nice. Tak jo. Nevím, jak se tam mám dostat. Chlapče, nemůžeš nějak líp skákat třeba, že by se třeba něčeho chytil, nějak by si les nahoru. Cokoliv prostě, já nevím, nic mi nenapadá. Protože tady totálně nemůžu jako nic dělat. Nebo zkusím zavolat Trika. Zkusí to? No, tak se tam cpené dovnitř. Hej, on to tam ničí. Děláte si srandu? On tady vážně je, cože? Co to je, jak fakt kouká? Čau, hejbace, to tě můžu krásně pohladit. Ježíš, to je tak roztomilý teďko. Ježíš, to je, nepochopím tohle to. Díky, Triko.
Díky moc, aspoň jsem se mohl tam dostat, ale tohle to nepochopím, jak se tam nadspal, jenom prostě s tou hlavou tam čučel. Dobře, dostali jsme se teda tam, já dám pryč tady tu zábranu, aby teda Triko mohl prohlézt zase. Bože. Sem pojď Triko, sem se pojď procpat. Co je tam na druhém konci schválení, tam nějaký světlo? What the fuck? Triko? Triko? Už tam je! Už tam je! Už tam je! Hej, čiš ty na něj! Triko! Proč se nebo ne? Už se cpe! Už se cpe, dobře, tak asi může být dál, hej, tady nějaká, tady ta brána, tak to budu muset asi takhle odtáhnout. Jejda. Tak takhle ne, no, to budu muset počkat, aby se to vytáhlo. Budu muset počkat na toho Trika, než on to proleze. Tak šup, pojď. Držím ti to. Jo, že se tím procpe, já to nepochopím. Pojď, Triko. No tak. Triko. Já už to dál nevytáhnu. Tak počkat, on to asi přitáhne. Tím ho ale ublížím. Nebo jestli on tam je, tak on tam je zašplajcnutý, že jo. Hej, tak jdem dál, třeba on se sám procpe. Znáte to prostě většinou, když někam dojdem. Tak on se prostě najednou objeví, jo. On tam je furt na místě. Jako nevím, jestli mu doma mít jako pomoc, já nevím. To bylo docela problém, jestli jsem mu měl pomoc, já nevím. Ani nevím, kde jsem teďko, hej. Jedio! Tam furt je. Hej, já nevím, co mám dělat, sakra. Triko, hej, počkej, já ho to zachránit nějak. Jestli to půjde teda. Triko, halo, co teď děláš? Já zkusím tohleto vzít znova. Já nevím. Aha. To jsem nečekal. Na se tam trošku zahrabalo. Jo, jak se tam Triko spal, tak to trošku bouchlo, no. Nebo je bouchlo, prostě se to sesypalo, no. To je špatný tohoto. Dobře. Triko. On je zasypanej. On je zasypanej. Co já tady budu dělat, když on je zasypanej? Kam se to sakra zase dostal? To tady takhle jako necháš toho Trika? To seš vážně takový kamarád jeho? Ježišmarja. Tohle to fakt není možný. Takhle se chovají kamarádi, jo, jen tak abyste věděli, jo. Ty jo, takhle že ho tam nechá, to nepochopím. Aha. Aha! Aha! Se nemůžu dostat z jeho spáru! Kam mám jít? Hej, co to je?
Kolik jich tady sakra je, podílaných na těch vojáků? Nechte mě bejt! Já se musím dostat tamhle! Na ten ochos nějakej podělanej. Nechte mě! Už jsem tam skoro byl! Hej! Nechte mě bejt! To není možný, ale to furt mě tady budou tahat! Chtěj mě zásilnit! Uchyla si podělaný! Já se tam prostě nedostanu? Hej, really? Už mě bolí ruce od toho, jak to tady mačkám, jak dement! Nebo se mám nechat chytit? Si říkám. Už tam prostě jako taková cesta úplně o ničem. Aha. Tak to asi ne. Nevím, jako jestli se mám teďko nechat chytit, nebo jako jak. Mám se nechat chytit, aby jsme totálně i věděli, co se vlastně stane, když mě vlastně chytějí, mě by to docela i zajímalo, by mě měli hodit tady do těch dveří. Ale nevím, co má být dál, že jo? Mě by to docela i zajímalo. Nevím. Tam já nedoskočím, že jo? No co problém? Hej, tak jo, já se nechám chytit. Bude sranda, já jsem zvědavej, vy to třeba taky sami nevíte, já sám nevím, co se vlastně stane. Oni mě hodí do těch dveří a to bude všechno? Nevím. Tak to zkusíme? No bude, počkej, já zkusím nahnat sem nejdřív ještě. Ta-ta-da, ta-ra-da-da-da, ta-ta-da. Nazdar, nazdar, nazdaroši, nevím, co tam po mně chcete, žádná uchylárna nebude. Tady nic. Tady nic. Když já můžu stavit tohleto vážně. Já to nedoskočím prostě. Tam je moc daleko, ale nikam prostě nemůžu. Tak jako fakt to uděláme teďko tak, že se necháme chytit. Protože jsem fakt zvědavý, co se sakra stane. Jestli to je fakt jako, že to tak má být. Když mě vážně mají chytit, nebo jako jak. Tak hoši, tady jsem, mladej, hezkej, pojďte si pro mě. Někdo tam nesou. Jak na porážku. Ještě si zavolám trika. Tak uvidíme. Jsi to za mnou zavře? A tak asi to teda ne, no. Tak to teda teď vůbec nevím, no. Co mám jako dělat? Tady jsou zase nějaký dveře. Co mám teda dělat? To mi teda řekněte. Kristova, no, já nevím. Mám někam skákat, sakra. Pochopil bych, že je mám třeba odlákat dozadu, jak jsem to teď před chvilkou udělal. Hoši, tady jsem. Takže to i tak třeba ještě udělám, že odlákám takhle krásně dozadu a pak se někam budem moc jako dostat, ale já totálně nevím, kam se mám jako dostat. Halo, prostě nevím. Takže podle videa bych měl normálně jít tamhle dopředu. Normálka, prostě sem dojdete. Oni vás budou nahánět. Dobrý den, hoši, jak se máte? A já bych měl dojít krásně až tady k této malé brance a začít řvát triko triko, pojď mě zachránit. Hele. No to vážně funguje. Triko není mrtvej. Je tu! Nice. Triko mě přišel se zachránit. Tak jo. Si užijem. Nás hezky zachrání. Ještě tam máš jednoho, kámo. Vypadá to, že jsou všichni? Ne, nejsou ještě. Ještě máš jednoho. Co svítí? Ještě jeden ti dej svítí, žije tady. Spaď ho! Nice. Já skočím rychle na trika a začnu ho uklidňovat.
Klid, triko, klid. Klid. Proč mi přijde vždycky, že když je triko úplně takovej ten nahněvaný, tak už má úplně i jiný peří, mi přijde, tyjo. Takový rozčepířený úplně. Triko, co tam tady řveš? Říká, tě vytáhnu. Či to vytáhnu, šup. Zase do tebe zapíchli, co? Jejda! Triko už sám skáče. Jejda nánku. Ty, on si dělá, co chce najednou. Co se sakra děje, Triko? Ti nedávám ani povely, jak už jdeš prostě. Je zase dřevěnej most, jestli se to rozpadne. Proč jsem to teď říkal? Sakra! Máš se dát pozor, Triko! To je chuj! Za to se jí zničí tady. Jej! Dobrý! Už to nepadá. Dobře, tak jo, jdeme dál. Triko, že bys šel třeba tam dopředu. Běž dopředu, tam máš teda sice taky ty dvě skla, takže já ti je potom nějak snad sundám. Čekáme, než on tam dojde a uvědomí si, že tam, snad, že tam jsou ty dvě skla. Hej, to je dobrá fotka, kdyby se taková ta fotka udělala prostě, hej. Já na tom, na Trikovi. Tak, teďko teda Triko se bojí. Takže já jdu sem. Teďko dolů. A... Teďko hezká hudba. Jak já se tam dostanu? Že by to takhle obles nějak? Jak se mám dostat nahoru? Hej, to byl docela problém, ať fakt nevím, jak se dostat nahoru. Takhle? To by možná šlo. Jop, to by šlo. Teď to přeskoč tady, jo, tamhle už můžeme se přes to dostat, tady přes to dřevo, super. Hej, tak, ale. Kluku. Dobrý. Tak seš... Bože můj. Ach, bože, já to kluka nesnáším. Takový problémy, co tady dělat, jo. Trikovi dělá takový problémy, mě dělá takový problémy. Hej, to nejde prostě. Sice jo, kluk tady do toho přišel taky jakože nevěděl, jak se vlastně do toho dostal, jenom kvůli tomu, že ho sežral Triko, ale... To nic neznamená, že on za to nemůže, že je. To nic neznamená. Tak. Pomalu, polehoučku tam. Polehoučku. Pomalu, no vidíš to. Konečně se tam hejbáš, jako normální člověk. Teď na to vylez. Teď vylez tady. A teď bychom mohli vylézt tady. Tak. Jen nevím, jestli mám přeskočit tamhle. Víte co, já prostě už prostě nevím, jako co s tím klukem mám dělat. Proč sakra padáš dolů? Už po druhý spadnu teďko momentálně dolů, já nechápu, co dělá. Vůbec nevím prostě, hej, dobře. Nebudeme to hrotit. Budeme na pohodu. Nebudu to hrotit, říkám, no. A třeba vyleze sám nahoru. Ne? Nevyleze. Já nevím, jak mám pokračovat, hej. Ta noha má trošičku tík, no. Kámo, jsi v pořádku? Jsi v pořádku, v pohodě, jo? Jak se to mám sakra dostat?
Tam jsem se právě snažil přeskočit na tu druhou stranu. Tam se prostě nedostanu. To vím, to předtím jsem zkoušel, nejde to tam se dostat. Takže to bude trošku problém, no, jak se tam teď dostat? Jako fakt teďko nevím, no. Dej se pust, dej se nedrž. Sem. Na 100% že vím, že sem. Teďko sem. Jestli třeba náhodou nemám jít někam jinam, na druhou stranu. Těžko. Těžko to ne. Určitě bych měl jít sem teda. No jo, že jak se prostě pak dostat tam nahoru? Já nevím. Jaký problém, já prostě nevím, no. Je to vážně špatný tohleto. Tak jsem se jakože dozvěděl, že tam tudy teda vůbec ne. Tam tudy jakože bych chodit vůbec neměl, měl bych jít tady tudy. Super. Já jsem se koukal vždycky jenom jedním směrem. Nenapadlo mě, že bych měl jít fakt tudy. To fakt ne, to mě fakt jako nenapadlo. Ach bože. Dement jsem, jo, já vím. Tak jo, jdeme. Ne, kam se dostanu akorát, protože tohle mi přijde, že jdu furt jako dál a dál od trika, ale tak OK, no. Asi mu zase dneska nebudem pomáhat. Mi přijde dneska ten kluk takový sebestředný hrozně. A tak co se dá dělat, no. Asi to tak má být. Asi to taky naprogramováno. Tak, dolů sles. Hezky to přeručkuj. Ty úplně obcházím celou tu budovu, tyjo. Nevím, nepochopím. Tak, tohle nahoru. A hop. Běž, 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 nezastavuj se. Zbytečně. Nice. Přeskoč to. Dobrý. Ty mezi jsou docela dlouhý, jo. No, no, jen tak, tak to přeskakuješ, no jo. Díkej, tak. Jo, hej, tohle to ne. Kluk se chtěl chytit, ale jak si to bylo až takhle daleko jsem. Tyjo, hele, možná jsem se tam dostal. Po nějaký tý asi půl hodiny, teď už jako reální půl hodiny, protože já to tady skáču jak dement. Vždycky spadne prostě na jednom a tom samém místě. Tady jsem teda ještě nebyl. Takže pro mě jako premiérka. Myslím, že jsem se tady i zanadával, prostě ten kluk je neschopnej. Já nevím. To ovládání té hry občas prostě je takový špatný, no, musím říct. A tak jako dobrý, když už se tady nebudeme skákat, jsou tady nějaký schody, takže super, vypadá to nadějně. Uvidíme, uvidíme, no. Tak jo. Pojď, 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 nahoru hezky. Nahoru, nahoru. Doufám, že tam nebudou žádný guardiani, nějaký vojáci třeba. Nejsou, ale co to je tady? Hej, co to je? Zatím si teda dělat nic nemůžu, dobře no, ale nevím, určitě něco s tím bude. Bude nějaký otvírání týhletý brány, nebo já nevím, no. Uvidíme, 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 jsem zvědavý docela. Hlavně víte, co mě jako dost zajímá, kde je ten podělaný štít, no je štít, takový ten, to zrcadlo. Na začátku jsme dostali zrcadlo hned a hned potom nám ho najednou odejmuli prostě a od té doby to zrcadlo nemám, jo. To je takový naprt, jo. Celkem taková jako dobrá věc na té hře, že byste právě mohli ovládat ten jeho ocas, ty jeho blesky a najednou prostě ta hra vám to prostě ani nedá, jako sebere vám tu možnost. Nepochopím tohleto. No neboj, triko, já tě tady jdu osvobodit. Tady to dáme do hajzlu. Tak. A jejda. Rychle osvoboď se, osvoboď se, osvoboď se! Bože můj! Proč se ten kluk nemůže hejbat?
Tak dělej, koko! Proč tam tak stojí, sakra, ten dement? Bože můj! Dokážete mi tohleto vysvětlit? Dokážete mi, sakra, tohle vysvětlit? Hej, co to je s tím klukem? To nevidíš, že se jdou pro tebe? Já nemůžu nic dělat, já mačkám, jak to nejvíc jde. Aha, tak on to asi má tak bejt. Pomoc, trika! A jejda. Chytil jsi mě, dobrý. On se překonal sám sebe. I když tam bylo to sklo, tak se stejně překonal. Jejda. Tak, teď se na to teda jako fakt zvědavej, kam jako půjde. Vypadá to z jedný, tak z druhé strany. Triko, co teď? Nice. Trikolíka! Jejda! Triko? Já jsem pod tebou! Vylez nahoru, vylez nahoru, vylez nahoru. Ne, já mu tam nevylezu nahoru, já musím dolů. Chyt se! Obejdi, ano. Teď můžu konečně nahoru, super. Přes jeho hlavu. Neboj, triko, už to bude. Kam ten kluk leze, bože? Já se z toho podělám, tohle to už není možný. Podělanej kluk, retard je to. Ale to není možný. Víte mi co, necháme se to na příště, protože... on už tam přelez, super. No, necháme si to na příště, jelikož prostě dneska už jako ten čas jako vypršel, celkem dost dlouho dneska natáčím, takže tak, doufám, že se vám videjko líbilo, další díl bude ve středu, doufám, že se těšíte, protože teďko je to fakt napínavý a asi tak. Tak jo, to bude všechno a uvidíme se příště, tak jo, čus!